Kátr zil na místa. Vom Schloss Berg war nicht zu sehen. Nebel und Finsternis umgaben ihn. Auch nicht der Schwester Lichtschein. Das Schloss an. Samek. Das Schloss. Samek. Das Schloss. Vážení přátelé, dámy a pánové, vítám vás na dnešním literárním podvečeru spisovatelky Aleny Vávrové, nazvaném Šikmé světlo humoru France Kafky, který se koná jako součást našeho cyklu čtení a besed Literatura bez hranic jako způsob vzájemného porozumění. Velice rád zde vítám taky naše vzácné hosty, a to Ondřeje Krás, náměstka ministra kultury, zde sedí přede mnou, a pana Martina Herberta Zingla, prezidenta německých spolků České republiky, který se dnes zahájí. Dobrý den. Po následující uvedení spisovatelky Aleny Vávrové jim také na chvíli předáme slovo. Alena Vávrová má na svém kontě 20 knih, některé získaly různá ocenění. Například povídky s názvem Za chvíli jsme na Smíchově se věnují mimo jiné životu v pohraničí a také odsunu starousedlíků ze Sudet. Alena Vávrová pracuje na rozvoji dobrých česko-německých vztahů s důrazem na ty literární. Od roku 1983 spoluorganizuje soutěž Literární Františkovy lázně, které založila roku 1982 Alexandra Perková spolu s Miroslavem Hubtychem a Josefem Kejlou. V roce 2016 proměňuje Vávrová Literární Františkovy lázně v česko-německý festival, jehož hlavním motem je heslo Literatura bez hranic. Daří se jí v té době uvést v povědomí znovu právě otevřenou železniční trať do Hofu, a to tím, že pořádá proslulé vlaky svobody alias literární happeningové vlaky, a to ve spolupráci s národním dopravcem Českých drah a jeho německým partnerem. Zapojuje německou spisovatelku Saminu Dittrich a město Hof. V německé publikaci Rozvihy šíp Literarischer Reiseführer Böhmisches Böderdrajek je uvedena i s ukázkou ze sbírky Mé a Františkovi aneb z jiného světa. Během desetidenního festivalu v roce 2018 Vávrová pořádá literární sympozium na téma Záchrana vesta humoru. Díky tomu vznikla řada velmi pozoruhodných a hodnotných textů. Jeden z nich, a to od Věry Koubové, zazní právě dnes v pražské premiéře. Stručnou charakteristiku básnického díla Aleny Vávrové shrnul v knize Tři čtvrtě na smrt doktor Miroslav Kovářík, znalec poezie, velký popularizátor a sám básník. Cituji ho. Kdyby šlo básnické úsilí Aleny Vávrové přirovnat k nějakému objektu, byl by to symbol věčného pohybu, nepokoj hodinového strojku, neutuchající energie, vyhraněné smyslově šťavnaté imaginace a nevšední jazykové kultury. Její poezie je dokladem někdy až nelítostné kritické interpretace tohoto času. Peripetie běhu světa i její osobní dějiny prolínají se v lyrickém svědectví, které v české poezii nemá mnoho obdob. Velkou řadu let se Vávrová organizačně věnuje literárním akcím po celé České republice, její úsilí o dobré vztahy s Německem a včetně těch literárních je velmi cenné.
Tak já vám děkuji za pozornost. Takže mi dovolte vás jménem Ministerstva kultury i pana ministra Baxy pozdravit. Já tady nejsem jenom kvůli Ministerstvu kultury, ale s paní Alenou Vávrovou nás spojí dlouholeté rodinné přátelství. Já jsem rodák z Františkových Lázní, tak tím se asi vše vysvětluje. Od malička tam potkávám, za mlada jsem nechápal, co tam dělá, ale pak už jsem to pochopil a vlastně je to nejslavnější rodačka Františkových Lázní, ale skutečně a nejslavnější umělkyně, takže děkuji za pozvání. A vlastně jenom, abych řekl i něco možná užitečného, my jako Ministerstvo kultury jsme vyhlásili letošní rok rokem France Kafky, i proto jsem tady, jak víte, je 100 let výročí od jeho narození. Snažíme se to výročí podpořit mnoha směry, ať už výstavními projekty, podporou filmu. 100 let od jeho úmrtí samozřejmě, ne narození, tak to by bylo asi moc. A víte, že když se řekne ve světě Franz Kafka, tak je to jeden nejznámější osoba, nejznámější Čech, i když to byl tak trochu Němec, jak se říká u klasiků. Ale skutečně, když vyjedete na západ, tak prostě jméno France Kafky rezonuje vlastně vedle jmény, jako je Antonín Dvořák a podobných jako velikánů. A kdysi jsme si dělali nějaký průzkum v Praze, kdy Franz Kafka je inspirací pro návštěvu Prahy pro téměř třetinu turistů, kteří sem přijíždějí. Je to skutečně jméno absolutně globálního významu. A já se moc těším na dnešní pásmo, kdy dílo dneška mělo premiéru ve Františkových Lázních, což mě velmi těší. A kdy jsem skutečně zvědavý na ten úhel pohledu na šikmé světlo humoru France Kafky. A ještě bych chtěl zmínit jednu věc, asi ne náhodou, když je 100 let od úmrtí France Kafky, je příští rok 100 let od narození Pen klubu v Čechách a já bych chtěl Pen klubu poděkovat za jeho veškerou propagaci literatury, veškerou podporu té, já to můžu říct, nekomerční literatury možná, které se jí dostává, je to velmi důležité a Česká republika jakožto, a to bude mít asi Alena radost, jakožto dlouholetá propagátorka česko-německých vztahů, Česká republika výrazně podpořila v roce 2026, podpořila skutečně jako ohromnou i finanční částkou a ohromným organizačním zázemím hostování České republiky na veletrhu ve Frankfurtu, což je nejvýznamnější knižní veletrh u nás, čili literatura, knihy, nakladatelé patří určitě absolutním prioritám české kultury a to vlastně i díky dnes již skoro stoletému Pen klubu, za což mu patří dík. Já nebudu zdržovat, asi nejste zvědaví na mě příliš, ale zejména tady na paní Koubovou a děkuji za pozvání a přeji krásný podvečer. So sehr geehrte Herr Watzulik, verehrte Frau Vávrová, Frau Koubová, Frau Milfajtová, sehr geehrte Damen und Herren, vážený pane Watzuliku, vážené dámy a pánové. Heute ehren wir einen der größten Literaten seiner Zeitepoche, einen Autoren, der aus einer Prager deutsch-jüdischen Familie stammt und der in aller Welt eigentlich geehrt und gelehrt wird. Dnes ctíme jednu z největších literárních osobností své doby, autora, který pochází z pražské německo-židovské rodiny, a dnes se o něm učí na celém světě. Franz Kafka verkörpert jedoch viel mehr als nur seine Werke. Er ist ein Symbol des Zusammenlebens zwischen Nationalitäten in den damaligen Ländern der böhmischen Krone. Franz Kafka však stělesňuje mnohem více, nežli jen svá díla,
On vlastně je takovým symbolem soužití mnoha národností v zemích, kromě české, později i v Československu. Es freut mich sehr und ich bedanke mich, dass gerade ich als Vertreter der deutschen Minderheit zu Ihnen heute sprechen kann. Ich bedanke mich für die Einladung. Velice mě těší, že právě jako zástupce německé menšiny zde k vám mohu dnes mluvit a velmi děkuji za pozvání. Es ist sehr wichtig, an die deutschsprachige Literatur bei uns zu erinnern und an die Sprache, die deutsche Sprache, aber auch an die deutsch-jüdische Kultur, die über Jahrhunderte einen festen Platz bei uns hat. Je velice důležité si připomínat německo-jazyčnou literaturu u nás a také jazyk, německý jazyk, ale také německo-židovskou kulturu, která u nás po staletí má své místo. In der Zeit nach dem Zweiten Weltkrieg sollte man eigentlich dieses vergessen und aus der Geschichte mehr oder weniger löschen. Umso wichtiger ist es, daran zu erinnern und die deutsche Sprache und Kultur wieder ein Stück in den Vordergrund stellen. To vše mělo být po druhé světové válce zapomenuto a vlastně vymazáno z historie víceméně. O to důležitější je poukazovat na to, že i německý jazyk, německá kultura, židovská kultura a jiné kultury u nás měly místa a stavíme je opět do potřeby. Ich bedanke mich sehr beim Pentl. Ich bedanke mich bei den Autorinnen, ich bedanke mich bei Ihnen, sehr geehrte Damen und Herren, dass Sie dieses Thema gewählt haben und dass Sie auch die deutsche Sprache und somit die deutsche Kultur, deutsch-jüdische Kultur, in den Vordergrund stellen. Děkuji, že děkuji Templu, děkuji autorkám a i vám, vážené dámy a pánové, že vlastně bylo toto téma vybráno, že se zabýváme německou kulturou, ale i židovskou kulturou a že i němčina vlastně má své místo a je tak stavěna do potřeby. Meine sehr verehrte Damen und Herren, ich wünsche der Veranstaltung noch viel Erfolg. Přeji nám informativní zážitek z této literární konference. Já se tedy musím bohužel potom omluvit, protože ještě mám jednu akci, bylo to tak domluveno, ale což mě opravdu upřímně mrzí, protože začátek antre byl nádherný. So, ich muss mich dann leider etwas für entschuldigen, was mich aber, was mir leid tut, weil das antre war sehr schön. So, danke für die Aufmerksamkeit und auf Wiedersehen. Já bych velice ráda, než začnu představovat tyto dvě skvostné dámy, bych sem pozvala malíře a spisovatele Jana Paula a upoutala bych vás pozorností na tento obraz, který je naprosto podle mě úžasný, úplně jiný než to, co známe. A Honza taky se dostal kvůli knize O štěstí v umírání, kde doprovázel svoji maminku až na ten druhý břeh skoro, že jo? Tak kvůli té knižce jsem se s ním seznámila, ale teď se ho chci zeptat, jak k tomu přišel. A on dneska popad obraz a vlakem ho sem přivez, abyste mohli si dokreslit ten večer taky výtvarným uměním a je to opravdu nádherný. A já se ho zeptám, proč si to namaloval takhle a co to značí? Asi tam cítíme, co? Protože my jsme tak úplně zabedněni. Abych nemluvil dlouho v té Valence, to zásadní, co mě vlastně zajímá v umění, je to, co se právě na to se dá odpovědět. Určitá nedopovězenost, Tajemství, něco, co není explicitně řečeno. To je ten prostor duchovní, ten prostor té síly, která je ve výtvarném umění, která je v literatuře a je v hudbě. Už říkal Klíma, umělec, který nám ukazuje, říká, že představuje realitu, představuje nám jenom svou hloupost, čili imaginace. Kafka je právě toho druhu, že má, že ta imaginace je silná a
Ten obraz se jmenuje Ká není vinen, to je metafora, obklopují ho ty jeho nesmůrky z knížky, jo, a samozřejmě je tam ten prostor i pro tu interpretaci vaší vlastní pocitu nedopovězenosti tajemství. A poslední věc, kterou řeknu, Alenka mě velice potěšila tím, že si nějak oblíbila obrazy většinou lidí, kteří říkají, že jsou depresivní, ale já říkám, že vysílač a přijímač, že umělec něco vysílá a téroje odrazu a ten, co přijímá a dívá se do toho, vkládá taky svoje obsahy, takže nejsem úplně s tou... Děkujeme moc krát a odvážíme se říct. Tak, doktorka Věra Koupová vystudovala na Karlově univerzitě v Praze angličtinu a němčinu a stala se překladatelkou. Spolu se svými autory Friedrichem Nietzschem, Francem Kafkou, Francem Wurmem, Petrem Handkem, Richardem Pietrasem proskoumala už nejednu literární končinu a skrze jejich překlady se dostala i k cenám. Je to cena Roberta Bosche, cena Josefa Jungmana, Magnesia Litera za překlad. Naopak, do němčiny překládá pod přísně laskavým dohledem německého slavisty Urze Heftricha Holanovy básně pro dvojazyčné sebrané spisy. Absolvovala též pražskou fotografickou školu, dělala opravdu nádherné fotografie. A teď jsem to ztratila. Například Psí víno Anny Blažičkové, Duše zrcadlo Lenky Tarfíkové, Nesmrtelný smrtelník, Štrébliche, und Štrébliche. Opravně? Štrébliche und Štrébliche. Já to nechci ani opakovat, protože bych ti to zkazila. A tu a tam po Evropě své fotografie vystavila. Například odečteno z povrchu v Bernu, v Heidelbergu, v Plzni, mají fantomy v Písku, pro rozhlas Vltava, nebo v nich přímo živě vystupuje, jo, s oblibou připravuje literárně hudební pořady pro rozhlas Vltava, musela jsem něco zkazit, jinak to nejde, nebo v nich přímo živě vystupuje například A já vlastně vůbec nemiluji tebe, o metafoře u Kafky, Skrytá tvář Friedricha Nietzscheho, o filozofovi jakožto básníku a skladateli. Je také možno vydat se s ní po Praze, nebo Syřeny, Želíze, nebo dokonce Friedlandu na literární procházku. Z příběhu do příběhu s Francem Kafkou česky, německy, francouzsky, anglicky. Kromě fotografických záběrů zpracovává prožité okamžiky literárně, někdy ve více jazycích. Z půllitrové pěny Schaum aus der Halben, česky a německy, bibliofilie s ilustracemi grafika Luboše Trtiny. Někdy se její básně dočkají také zhudebnění. Svou chvíli zajne Augenblicke, CD Animal Music, skladatel Martin Brunner, zpěv Markéta Foukalová. To je Věra Koubová. Regina Milfajtová je v podstatě rodilá mluvčí německého jazyka, narodila se v Praze, ale svůj dosavadní život prožila v Sudetech, a to na Chebsku, kde v době jejího dětství převážně všichni v rodinách mluvili německy, a to chebským neboli egerlandským dialektem. Česky se začala učit teprve v první třídě na základní škole. Po ukončení studia na střední zdravotnické škole v Chebu absolvovala státní jazykovou zkoušku z německého jazyka na jazykové škole v Plzni. Vedle svého zaměstnání, které vykonávala od roku 1991 v Německu, se zabývala překladatelstvím a tlumočením. Její znalost německého jazyka je přirozeně všestranná. V letech
kdy byly literární Františkovy lázně, jako česko-německý festival se profilovala jako umělecká překladatelka literárních ukázek od různých autorů. Překládala texty i pro antologii pod názvem Záchranná vesta humoru. Tohoto sborníku přeložila podstatnou část. Kromě toho přeložila i několik povídek Aleny Vávrové a účastnila se svým osobním čtením na česko-německém večeru literatury v Aachenu. Druhým rokem tlumočí česko-německé pořady Literatura bez hranic v lázeňském domě Monty Spa, které pořádá Alena Vávrová. Posloucháte další píseň Kafka Bandu. Jehož protagonistou je náš člen penklubu Leoslav Lusíš. Protagonistou je člen našeho penklubu Jaroslav Rudiš. A nyní jsme se pomaličku dostali k tomu, co je pro nás hlavní, a sice k šikmému světlu humoru Franze Kafky. A předávám mikrofon Věře Koubové, která tento krásný text sepsala. Nechválit předem, to se může nevyplatit. Tak tedy šikmé světlo humoru Franze Kafky. Začneme tím, jak by se Kafka číst neměl, nemáme-li o jeho humor přijít. Psaní a čtení je záležitost dvou stran. A není na místě si myslet, že čtení je pouhé přijímání. Máme-li být dobrými čtenáři, nemůžeme být pasivní. Je třeba odložit šablony vědeckosti, ustálené představy o tom, co má a co nemá být v denících nebo v korespondenci. A není to zas až tak těžké. Stačí plně vnímat, co spisovatel říká. Být se vší pozorností u textu. A i když toho je právě u Kafky velmi mnoho skryto za větami, jen takto pozorným nasloucháním jeho slovům se nám vše pozotvírá. Tak tedy první ukázka. O vlastním těle, které svou délkou a hubeností Kafkovi rozhodně nepůsobilo radost. Dokázal však svou nelibost proměnit do vtipné metafory. Schräges Licht im Humor von Franz Kafka.
Fangen wir damit an, wie Kafka nicht gelesen werden soll. Wollen wir seinen Humor nicht zu Grabe tragen. Schreiben und Lesen ist eine Angelegenheit von Zweien. Und es ist nicht angebracht zu denken, das Lesen sei ein bloßes Aufnehmen. Sollen wir gute Leser sein, dürfen wir nicht passiv bleiben. Es tut Not, alle Schablonen einer Wissenschaftlichkeit wegzulegen. Angelernte Vorstellungen davon, was in Tagebüchern oder in der Korrespondenz zu stehen habe. Und es ist nicht besonders schwer. Es reicht, voll zu vernehmen, was der Dichter sagt. Mit der ganzen Aufmerksamkeit am Text zu sein. Und wenn auch gerade bei Kafka sehr viel hinter dem Geschriebenen verborgen ist, nur bei solch einem aufmerksamen Lauschen auf seine Worte kann sich alles aufschließen. In diesem Sinn also zur ersten Probe. Über den eigenen Körper, der durch seine Länge und Magerkeit Kafka offensichtlich nicht viel Freude brachte. Doch war der Schriftsteller imstande, sein Missbehagen in eine witzige Metapher umzuwandeln. Moje tělo je příliš dlouhé na to, jak je slabé. Nemá špetku tuku, aby vytvářelo blahodárné teplo, aby uchovalo vnitřní oheň. Nemá tuk, z něhož by se duch někdy mohl nasytit i nad svou denní potřebu. A celek přitom neutrpěl újmu. Jak by mohlo mé slabé srdce rozhánět krev po celé délce těchto nohou? Už jen ke kolenu by mělo dost co dělat. Dá ale krev stařeckou silou sotva proplachuje chladné holeně. Jenže to už je jí zase zapotřebí nahoře. Čeká se na ně, zatímco ona se dole promrhává. Délkou těla se vše roztahuje. Co může takové tělo dokázat, když by mělo, i kdyby se smrsklo? Stejně málo sil na to, čeho chce dosáhnout. Franz Kafka, Mein Körper. Mein Körper ist zu lang für seine Schwäche. Er hat nicht das geringste Fett zur Erzeugung einer segensreichen Wärme, zur Bewahrung inneren Feuers. Kein Fett, von dem sich einmal der Geist über seine Tagesnotdurft hinaus ohne Schädigung des Ganzen nähren könnte. Wie soll das schwache Herz das Blut über die ganze Länge dieser Beine hinstoßen können? Bis zum Knie wäre genug Arbeit. Dann aber wird es nur noch mit Greisenkraft in die kalten Unterschenkel gespült. Nun ist es aber schon wieder oben nötig. Man wartet darauf, während es sich unten verzettelt. Durch die Länge des Körpers ist alles auseinandergezogen. Was kann er da leisten, da er doch vielleicht, selbst wenn er zusammengedrängt wäre, zu wenig Kraft hätte für das, was ich erreichen will? Vidíme tu jednoznačné vyjádření básníka, který personifikuje vše, co mu přijde pod ruku, který nevynechá jedinou příležitost k metafoře. A jak to pojme vědec a překladatel? Cituji. Názor na fungování vlastního těla, jejž ve svých 28 letech zaznamenal Kafka v deníku, překvapuje i na laika naivní primitivností. Konec citátu. Dotážeme-li se takového čtenáře, jak toto vůbec může myslet vážně, dostaneme odpověď, no do osobního deníku si přece nebude psát metafory.
geht hier eindeutig um die Äußerung eines Dichters, der alles personifiziert, was ihm unter die Hände kommt, der keine Gelegenheit zu einer Metapher versäumt. Und wie fasst es der Wissenschaftler und Übersetzer auf? Ich zitiere: Die Ansicht über das Funktionieren des eigenen Körpers, die Kafka in seinem 28. Lebensjahr im Tagebuch notiert hat, überrascht durch die selbst für einen Laien naive Primitivität. Ende der Zitation. Fragt man dann diesen Leser, wie er denn so etwas überhaupt ernst meinen könne, erhält man die Antwort: Na, in ein privates Tagebuch wird sich doch Kafka nicht Metaphern niedergeschrieben haben. Jenže Kafka metaforami žil a dle vyprávění současníků i mluvil, ač mluvil spíš málo. Jeho doménou bylo psaní. Naštěstí, protože to se z doby, kdy se běžně nepořizovaly zvukové záznamy, zachovalo v denících a dopisech. Doch Kafka lebte durch Metaphern und so die Zeitgenossen. Er verwendete sie auch im Gespräch, obwohl er eher weniger redete. Seine Domäne war das Schreiben, zum Glück. Denn aus einer Zeit, wo es nicht geläufig war, Tonaufnahmen zu verfertigen, blieb Geschriebenes erhalten, in Tagebüchern und Briefen. Doslova jako román se čtou Kafkovy dopisy mylně. A i když se její vlastní dopisy nedochovaly, snadno si lze z Kafkových reakcí lecos domyslet. Například nějaké její nelibé vyjádření ohledně postavy Kafkova velmi blízkého přítele France Werfla, jejž Milena potkávala ve vídeňských kavárnách. Asi už tušíme, jaký tělesný ideál Kafka měl ve srovnání se svou vlastní hubeností. Geradezu wie einen Roman liest man die Briefe an Milena. Und wenn auch ihre eigenen Briefe nicht überlebten, kann man aufgrund von Kafkas Reaktionen allerlei erraten. Zum Beispiel eine missfällige Äußerung hinsichtlich eines sehr nahen Freundes von Franz Kafka, Franz Werfel, den Milena in den Wiener Kaffeehäusern zu treffen pflegte. Wohl ahnen wir bereits, was hier ein Körperideal Kafka hatte im Vergleich zu seiner eigenen Magerkeit. Franz Kafka, tloušťka. Což pak vy nevíte, že jen tlustým lze důvěřovat? Jen v těchto tlustostěných nádobách se všechno dovaří do konce. Jen tito kapitalisté vzdušného prostoru jsou uchráněni, nakolik je to u lidí vůbec možné, před starostmi a šílenstvím a mohou se zabývat v klidu svým úkolem. A jedině oni, jak jednou kdo si řekl, jsou jako opravdoví občané země po celé zemi použitelní, neboť na severu hřejí a na jihu skýtají stín. Franz Kafka, Dicke. Wissen Sie denn nicht, dass nur die Dicken vertrauenswürdig sind? Nur in diesen starkwandigen Gefäßen wird alles zu Ende gekocht. Nur diese Kapitalisten des Luftraums sind, soweit es bei Menschen möglich ist, geschützt vor Sorgen und Wahnsinn und können sich ruhig mit ihrer Aufgabe beschäftigen. Und sie allein sind, wie einmal einer sagte, als eigentliche Erdenbürger auf der ganzen Erde verwendbar. Denn
Im Norden wärmen sie und im Süden geben sie Schatten. A že své sympatie k Tělnatým myslel Kafka vážně, dokládají i jeho románové postavy. Statná, vlídná kuchařka v Nezvěstném. Už nám volá z hotelu, ano. A naopak nesympatické dvojice hubených, příliš pružných, slistkých služebníků v Procesu a Zámku. Und dass er seine Sympathien zu den Beleibten ernst meinte, das belegen auch seine Romanfiguren. Die freundliche, feiste Köchin im Verschollenen und dagegen die unsympathischen Paare als zu schlanke, zu elastische, schlüpfrige Diener im Prozess und im Schloss. Další ukázku je třeba číst velmi pomalu a velmi pozorně. V citátu vystupuje totiž humor v mimořádně zhutnělé podobě, což je jiná silná stránka Kafkova psaní. Zároveň si také všimněme, jak snadno se tento humor pohybuje mezi životem a smrtí. Um die nächste Probe restlos genießen zu können, lesen wir sie besonders langsam. Im Zitat kommt nämlich der Humor in einer außerordentlich verdichteten Gestalt vor, was einen weiteren starken Aspekt von Kafkas Schreiben darstellt. Zugleich merken wir, wie leicht dieser Humor zwischen Leben und Tod schwebt. Franz Kafka rozběhová dráha pro sebe drahy. Věru jsem předešlý týden hodil do této ulice, v níž bydlím a již říkávám rozběhová dráha pro sebe drahy, nebo ta ulice vede ze široka k řece, tam se staví most a na druhém břehu, kde je belvedér, to jsou kopce a zahrady, bude tunel, aby se mohlo jít ulicí přes most na procházku pod belvedér. Zatím však z mostu stojí jenom lešení, ulice vede jen k řece. Ale to všechno je leda legrace. Vždycky bude hezčí jít přes most na belvedér, než skrz řeku do nebe. Franz Kafka, Anlaufstraße für Selbstmörder. Ich passte vorige Woche wirklich in diese Gasse, in der ich wohne und die ich nenne Anlaufstraße für Selbstmörder. Denn diese Straße führt breit zum Fluss, da wird eine Brücke gebaut und das Belvedere auf dem anderen Ufer, das sind Hügel und Gärten, wird untertunneliert werden, damit man durch die Straße, über die Brücke, unter dem Belvedere spazieren kann. Vorläufig aber steht nur das Gerüst der Brücke. Die Straße führt nur zum Fluss. Aber das ist alles nur Spaß. Denn es wird immer schöner bleiben, über die Brücke auf das Belvedere zu gehen, als durch den Fluss in den Himmel. Hedvice Weilerové věnoval mladý Kafka také laskavě štiplavý příběh odmítnutí. Vídeňačka, se kterou navázal o letních prázdninách vztah v Třešti, mu poslala báseň, již na ní složil, který si její obdivovatel. Konvenční zamilované rýmování. Kafka odvětil na vyváženou takto. Hej,
Hedwig Weiler widmete der junge Kafka auch seine liebenswürdig bissige Geschichte, die Abweisung. Die Wienerin, mit der er während der Sommerferien in Triesch eine Beziehung eingegangen war, schickte ihm ein Gedicht, das einer ihrer Bewunderer verfertigt hatte. Ein konventionelles, verliebtes Reimeschmieden. Kafka antwortete, um die Balance zu halten, folgendermaßen. Franz Kafka, odmítnutí. Potkám-li krásnou dívku a poprosím ji, buď tak hodná, pojď se mnou. A ona kolem mne přejde beze slova, myslí tím, ty. Ty nejsi ve voda vzletného jména, nejsi rozložitý Američan indiánské postavy s vyrovnaným pohledem, s kůží hnětenou vzduchem travnatých plání a řek, jež jimi protékají. Nepodnikl si cesty ani k velkým, nevím kde ležícím jezerům, ani po nich. Tak proč bych s tebou já, krásná dívka, měla prosím jít? Zapomínáš, že se nepohupuješ v automobilu po pojíždějícím po ulici. Nevidím, že by za tebou v přesném půlkruhu kráčel doprovod pánů nadětý v oblecích a mudlavě ti žehnajících. Tvá jadra jsou pěkně srovnána šměrovačkou, ale sténa a boky se odškodňují za to odříkání. Máš na sobě taftové, plizované šaty, jež nás všechny loňského podzimu docela potěšily. A přece se s tímhle nebezpečím života na těle chvíle mi usmíváš. Ano, oba máme pravdu. A abychom si to neuvědomili se vší nezvratností, půjdeme raději domů každý svou cestou. Že ano? Franz Kafka, die Abweisung. Wenn ich einem schönen Mädchen begegne und sie bitte, sei so gut, komm mit mir, und sie stumm vorübergeht, so meint sie damit, du bist kein Herzog mit fliegenden Namen, kein breiter Amerikaner mit indianischem Wuchs, mit waagrecht ruhenden Augen, mit einer von der Luft der Rasenplätze und der durch sie strömenden Flüsse viel massierten Haut. Du hast keine Reisen gemacht zu den großen Seen und auf ihnen, die, ich weiß nicht wo, zu finden sind. Also, ich bitte, warum soll ich, ein schönes Mädchen, mit dir gehen? Antwort. Du vergisst, dich trägt kein Automobil in langen Stößen schaukelnd durch die Gasse. Ich sehe nicht die in ihre Kleider gepressten Herren deines Gefolges, die Segenssprüche für dich murmelnd in genauem Halbkreis hinter dir gehen. Deine Brüste sind im Miele gut geordnet, aber deine Schenkel und Hüften entschädigen sich für jene Enthaltsamkeit. Du trägst ein Taffettkleid mit plissierten Falten, wie es im vorigen Herbst durchaus allen Freude machte. Und doch lächelst du diese Lebensgefahr am Leibe bisweilen. Tja, wir haben beide recht. Und um uns dessen nicht unwiderleglich bewusst zu werden, wollen wir, nicht wahr, lieber jeder alleine nach Hause gehen. Příznačná laskavost Kafkova humoru se projevuje i v příběhu o Sanču Panzovi. Kafkovo světlo je velmi šikmé. Natolik, že dokáže převrátit vžitý klasický obraz.
Die bezeichnende Freundlichkeit von Kafkas Humor offenbart sich auch in der Geschichte über Sancho Panza. Kafkas Licht scheint schräg. So sehr, dass es imstande ist, das eingebürgerte klassische Bild umzuwerfen. Franz Kafka, Pravda o Sanču Panzovi. Sancho Panza, který se tím mimochodem někde nechlubil, v průběhu let ve večerních a nočních hodinách podstrkoval spousty litířských a loupežnických románů svému ďáblu. Jemuž dal později jméno Don Quixote. A tím se mu ho podařilo od sebe natolik odlákat, že ten pak bez zábran konal nejstřeštěnější činy, jež ale vzhledem k tomu, že chyběl jejich původně určený předmět, jímž měl být právě Sancho Panza, nikomu neuškodili. Sancho Panza, svobodný muž, následoval Dona Quixota na jeho výpravách vyrovnaně, snad z jakéhosi pocitu zodpovědnosti a měl z nich až do konce života velkou a užitečnou zábavu. Die Wahrheit über Sancho Panza. Sancho Panza, der sich übrigens dessen nie gerühmt hat, gelang es im Laufe der Jahre in den Abend- und Nachtstunden durch Beistellung einer Menge Ritter- und Räuberromane seinen Teufel, dem er später den Namen Don Quixote gab, derart von sich abzulenken, dass dieser dann haltlos die verrücktesten Taten ausführte, die aber mangels ihres vorbestimmten Gegenstandes, der eben Sancho Panza hätte sein sollen, niemandem schadeten. Sancho Panza, ein freier Mann, folgte gleichmütig, vielleicht aus einem gewissen Verantwortlichkeitsgefühl, dem Don Quixote auf seinen Zügen und hatte davon eine große und nützliche Unterhaltung bis an sein Ende. U Kafky se snad nesetkáme s banalitou, a to ani v jeho nejzamilovanějších dopisech. Vždy vede milencovo pero ruka spisovatele. Vždy jde také o situace bytostné. Třeba se na počátku čtení jeví docela obyčejně. Nečekanost vyústění pak zpětně svou vahou zabarví celý příběh. Bei Kafka treffen wir wohl nirgends auf Banalität, nicht einmal in seinen verliebtesten Briefen. Immer wird die Feder des Verliebten von der Hand des Künstlers geführt. Jedes Mal geht es auch um wesentliche Situationen, obwohl sie am Anfang der Lektüre ganz gewöhnlich erscheinen. Das Unerwartete des Ausgangs färbt nachträglich die ganze Geschichte. Franz Kafka, komentář. Bylo velmi časně ráno. Ulice čisté a prázdné. Šel jsem na nádraží. Když jsem porovnal věžní hodiny se svými hodinkami, viděl jsem, že je už mnohem později, než jsem si myslel. Musel jsem si hodně pospíšit. Úlek z tohoto zjištění způsobil, že jsem si již nebyl jist, kudy mám vlastně jít. Ještě jsem se v tomto městě příliš dobře nevyznal. Naštěstí byl poblíž strážník. Rozběhl jsem se k němu a lapaje po rychu jsem se zeptal na cestu. Usmál se a řekl, ode mne se chceš dozvědět cestu? Ano, řekl jsem,
protože ji nemohu najít sám. Zdej to, řekl a odvrátil se ode mne prudkým pohybem jako lidé, kteří chtějí být se svým smíchem sami. Franz Kafka, ein Kommentar. Es war früh am Morgen, die Straßen rein und leer. Ich ging zum Bahnhof. Als ich eine Turmuhr mit meiner Uhr verglich, sah ich, dass schon viel später war, als ich geglaubt hatte. Ich musste mich beeilen. Der Schrecken über diese Entdeckung ließ mich im Weg unsicher werden. Ich kannte mich in dieser Stadt noch nicht sehr gut aus. Glücklicherweise war ein Schutzmann in der Nähe. Ich lief zu ihm und fragte ihn atemlos nach dem Weg. Er lächelte und sagte, »Von mir willst du den Weg erfahren?« »Ja«, sagte ich, »da ich ihn selbst nicht finden kann.« »Gib's auf!« »Gib's auf!« sagte er und wandte sich mit einem großen Schwunge ab, so wie Leute, die mit ihrem Lachen allein sein wollen. Možná, že někoho napadne v souvislosti s Kafkou slovo černý humor. Und vielleicht fällt dem einen oder anderen im Zusammenhang mit Kafka das Wort schwarzer Humor ein. Franz Kafka, malá bajka. Ach, řekla myš, svět se každým dnem víc zužuje. Nejdříve byl tak široký, až jsem se bála. Běžela jsem dál a byla šťastná, že jsem konečně v dálce napravo i nalevo viděla zdi. Ale tyto dlouhé zdi se tak rychle zbíhají, že jsem již v poslední místnosti a tam v rohu stojí past, do níž běžím. Stačí ti jen změnit směr běhu, řekla kočka a sežrala ji. Franz Kafka, kleine Fabel. Ach, sagte die Maus, die Welt wird enger mit jedem Tag. Zuerst war sie so breit, dass ich Angst hatte. Ich lief weiter und war glücklich, dass ich endlich rechts und links in der Ferne Mauern sah. Aber diese langen Mauern eilen so schnell aufeinander zu, dass ich schon im letzten Zimmer bin und dort im Winkel steht die Falle, in die ich laufe. Du musst nur die Laufrichtung ändern, sagte die Katze und fraß sie. Kafkův humor však černý není. Přihlédneme-li blíže, jak vzniká, spatříme například, že běžné fyziologické funkce těla jsou popisovány duševními popudy jeho majitele. Krev stařeckou silou proplachuje holeně. Že objemné tělo se mezi námi chová jako kapitalista vzdušného prostoru. Tudíž metaforicky. Že jsme vyzýváni k procházce tunelem pod krásnými sady. Tudíž absurdně. Všimněme si, že to vše jsou postupy básnické. Příměr, metafora, paradox. Doch schwarz ist der Humor von Kafka nicht. Wenn wir uns genauer anschauen, wie er entsteht, stellen wir zum Beispiel fest, dass geläufige physiologische Funktionen des Körpers durch seelische Anregungen von dessen Inhaber beschrieben werden. Nur noch mit Greisenkraft wird das Blut in die kalten Unterschenkel gespült. Dass ein massiver Leib sich unter uns verhält wie ein Kapitalist des Luftraums, also metaphorisch,
dass wir zu einem Spaziergang durch den Tunnel unter herrlichen Parkanlagen eingeladen werden. Also absurd. Es sei bemerkt, dass dies alles dichterische Vorgänge sind. Parallele, Metapher, Paradox. Ke vzniku patřičného humorného efektu je třeba, aby ve slovech a představách došlo k srážce, k převratu, k vyburcování naší pozornosti. A to je přesně Kafkova metoda. Jeho ani nenápadne věci jen popisovat. Kafka jakoby napsanými řádky sám dýchal. Žije literaturou do té míry, že i z nehod a nedorozumění vyklouzne jakýmsi malým obratem. Formulací, která vše projasní. Proměňuje skutečné události, činy, ba i neštěstí, s nimiž se setkává, v umění. Proto nám setkání s jeho uměním proměňuje skutečnost. On kudy chodí, tudy hledí z jakéhosi šikmého úhlu, v křivém světle, které věci nově nasvěcuje. Ať tajuplně, ať absurdně, ať humorně. A tento podivný pohled se pokaždé strefuje přesně, protože Kafka nevládne jen uměním ozvlášňovat, nýbrž také naprosto přesným viděním a porozuměním těm nejběžnějším dějům. Tato kombinace nás pak uvádí do světa, ve kterém jsou člověk a jeho chování přesně popsáni, takže scénu vidíme za abstraktními slovy plasticky vyvstávat. Ale zároveň se vše ocitá v tajuplném, neuvěřitelném zbarvení, jež v nás často budí smích a ku podivu vřelou účast. Ovšem jen, odhodíme-li veškerá klišé o kafkárnách a díváme-li se spolu s Kafkou jeho rozumějícím pohledem. Damit ein richtiger Humoreffekt entsteht, ist es erforderlich, dass es in den Worten sowie Vorstellungen zu einem Zusammenstoß, zu einem Umsturz, zur Aufrüttelung unserer Aufmerksamkeit komme. Und das ist genau die Methode von Kafka. Er denkt gar nicht daran, Dinge nur zu beschreiben. Kafka atmet gleichsam durch die geschriebenen Zeilen. Er lebt mittels Literatur in dem Maße, dass er auch den Unfällen und Missverständnissen durch irgendeine kleine Wendung, eine Formulierung entschlüpft, die alles verklärt. Er verwandelt wirkliche Geschehnisse, Daten, ja auch Unglücksfälle, denen er begegnet, in Kunst. Deshalb verwandelt uns die Begegnung mit seiner Kunst die Wirklichkeit. Wo auch immer er wandelt, schaut er aus irgendeinem schiefen Winkel, in schrägem Licht, das die Dinge neu beleuchtet, sei es magisch, sei es absurd oder humorvoll. Und dieser seltsame Blick trifft sein Ziel genau, weil Kafka nicht nur die Kunst der Entfremdung beherrscht, sondern auch ein präzises Sehen und Verstehen der gewöhnlichsten Handlungen meistert. Diese Kombination führt uns dann in eine Welt, in der der Mensch und sein Verhalten genau beschrieben sind, so dass wir die Szene hinter den abstrakten Worten plastisch auferstehen sehen, aber zugleich schwebt alles in einer mystischen,
unglaublichen Färbung, die in uns häufig ein Lachen weckt und merkwürdigerweise eine warme Anteilnahme. Allerdings nur dann, wenn wir alle Klischees von Kafkaesk verwerfen und zusammen mit Kafka durch seinen verstehenden Blick hindurchschauen. Das wär's. Tak to by bylo. Já pochopitelně děkuji Aleně Vávrové, hrdině Milfajtové a Věře Koubové za velmi náročně připravené, téměř dramatické pásmo. A také děkuji, nebo děkujeme Janu Pavlovi za vernisáž jeho imaginativního obrazu, který tady pořád ještě máme a můžeme se na něj dívat. A zároveň děkuji vám za velkou pozornost, kterou jste věnovali a jsem rád, že jsme mohli být toho svědky a je to pro nás veliký zážitek. Hluboko pod zemí, kolem jen mrtví jsou živí.